1-0. 4. Je tu schoda. Zasloužená schoda. Je 22 milionů. No a podobných rozdílů jsme našli to prodlouho. No, ale je tu schoda. Je to tam, to šlo i jinak, no. Je evidentně z ní cítit velká frustrace. Byly tu dva setboly pro Serínu, ten první stačí na Li. Se mají tamní pořadatelé turnaje připraveny společné fotky také pochopitelně s vozem značky Porsche. No. V případě úspěšná, vede 2-0 ve druhé. To je sportovní terminologie falešná forma. Když Konečovka je na svoji soupeřku do protipohybu, s tím by mohla mít Serena trochu problémy, přeci jenom. Čínská. Tak to jsem zvědav, jestli se tam ještě jednou podívá. Je to tak. Jedna z Williamsová má s sebou psa v tašce. To není, není toto. 6-1, tímto poměrem vyhrává druhý set a půjde na 6.
z pohledu Sirini 0661 z pohledu Lina. Rok 2004 pro ně byl zlomový, už jezdí drtivě. V tom roce 2004 byla 193. No, Li může být ráda. Jeho dcera je v docela značných problémech. Tady 10, vyhrál dva turnaje, z toho jeden letos. Ona může porazit hodně hráček, ale také může... pohybu Williamsová už se tam pouze uklonila. Další čínský 15. To je prostě nevíc. Konečně se schodá. Minimální rozdíl je mezi první a druhou světovou hráčkou. Musí. Další schoda. Ale došla, podívejte, Jana Jankovičová. No. To rozhodla. Prospěch čínské hráčky. Další matchball. Konáno je hotovo, na Li postupuje do čtvrtfinále Porsche Tennis Grand Prix v Německu. Poráží Serenu Williamsovou, která poslední vyhraný zápas zažila ve finále US Open, kde vyhrála 1,5 milionu amerických dolarů. Tady se loučí.